So I'm saying, I do remember, now it's cold times, it's jacket weather. Damn. Life could be a stone cold killer, but at the same time, I'm glad I met her. Damn. Yeah, I went through some rough patches, but now I'm glad I'm better. Could've went mad like Arthur Fleck, back then I had the baddest temper. Damn. Young boy with the face red and my grades red, just straight F's. Safe to say my bright future was named dead. Now with the devil wanna whisper to me, I just say less. Yeah. Worked hard, got a little bit of clout, safe to say now they impressed. Roam through this whole game without a GPS or a map. They say what I do's easy, but don't do it. There's no ignoring that. What I put together, I thread the needle, it's so intact. People in my hometown wonder, hey, where Joey at? Where you go? I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I call the shots on the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish, yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I'm savage, you've been distracted, your best, my average. There's a reason for that's a fact. So they snapping back, mad at the fact that I don't have a backup plan. I need that, outworking everybody when I relax. So I ain't tripping about none of y'all feedback. Air that, wonder when I'm gonna peek at. And that's why you count your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish, yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Shots in the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'm a dominant. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish, yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I love.
Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás u již dnešního posledního skupinového kola, který máme před sebou. Tady zde na Twitchi Top Gaming je EU. Momentální chvíli tady můžete slyšet tady mě, společně se mnou tady bohužel dneska nikdo není. Denny si dovolil odjet na dovolenou, takže mu můžete akorát odset popřát nějaké hezké štěstí, ať tam nikde nezapadne do kaluže, protože jsem slyšel, že se chystá do lesa. Každopádně máme tady před sebou samostatně to, na co jste všichni moc dobře čekali. Máme před sebou zápas Glor proti týmu Revital Gaming. V momentální chvíli můžete vidět, že oba dva tyhle ty týmy mají před sebou možnost, nebo se nacházejí v pozici, kdy by měli postoupit právě do užšího playoff, kde z pátého místa by měli postupovat hráči týmu Glor, kterým by měl stačit, pokud se nepletu, pouze jeden jediný bod k tomu, aby mezi tuhletu smetánku v té uší soupisce těch týmů měli postoupit. Každopádně na čtvrtém místě můžete vidět hráče týmu Revital Gaming, kteří už ani ten bod nepotřebují, jsou na dost kvalitní pozici, ze které si můžou zahrát proti buď to lepšímu nebo horšímu týmu, už jim stačí něm přidat pár bodů tady z tohletoho zápasu. Každopádně, jak můžete vidět, hráči týmu Defeaters jsou stále ještě momentálně první, ještě ale před sebou nemají odehraný ten poslední zápas, který by měli hrát proti týmu DTG. Následně na druhém místě se nachází hráči týmu FaZe Gaming, pod nimi na solidním třetím místě hráči týmu Dark Tigers a ti budou si ještě, jak jsem říkal, utkají se s hráči týmu Defeaters. Na čtvrtém místě máme před sebou tady jedno z komentovaných zápasů, tady Revital Gaming proti týmu Glor, kteří se nachází přímo pod sebou. Následně tým Fox Clan, který pokud by dokázal prohrát proti Ignace, tak by ještě mohli dát šanci týmu Online Vision Gaming nebo týmu Viking Creek, aby mohli postoupit, ovšem tady už asi moc velké naděje na tady tohleto moc nevidím. Každopádně v té čtveřici, kde pravděpodobně moc dobře vidíte, se nachází tým Cyber Gaming, který se donedávna ještě nacházel na třetím místě, tak Cyber Gaming kvůli menším problémům, které měli v soupisce, kdy chtěli měnit asi třikrát nebo čtyřikrát soupisku v průběhu ligy, což berte si z toho příklad, to asi není moc dobrý nápad, hlavně když jdete hrát ligu na více do měsíců, které víte, že máte pouze dvě povolené změny, z toho ty dvě změny se berou jako buď transfer nebo hostování na jeden ze zápasů, tak se rozhodli odstoupit, protože by nedokázali odehrát ve více než ve třech lidech. Každopádně k těmhletěm dalším týmům se tady přidávají, ke Cyberu se přidává Viking Creek společně tedy s Online Vision Gaming a Ignis eSports, s tím, že tedy Ignis společně tedy s Cyberem už mají 100% jisté, že sestupujou. Viking Creek s Online Vision Gaming ještě stále můžou zabojovat, ovšem stále všechno bude rozhodovat to, jak zahrajou tedy hráči týmu Fox Clanu, jak jsem již jednou říkal. Tady momentálně můžete vidět samotné zápasy, které se budou odehrávat v dnešní chvíli. Společně s tímhletím zápasem by se měl hrát tedy Defeaters proti týmu Dark Tigers. My uvidíme na streamu tedy kolo proti Revital Gamingu. Neodehraje se tedy zápas proti Cyber Gamingu proti Fade Gaming, jelikož Cyber Gaming, jak jsem již zmiňoval, odešel z ligy, protože by nemohl dohrát v plném počtu. Následně tady v pondělí se bude odehrávat Foxen proti Ignis eSports a ve stejnou dobu se odehraje taktéž zápas OVG proti Viking Creek, takže to půjde head to head a tady tyhle ty dva důležité, velmi důležité zápasy pro všechny tyhle čtyři celky, pardon, pro tři, protože Ignis už nemůžeme počítat, ti už mají jistý tedy sestup. V momentální chvíli se můžete podívat na dané soupisky. Tady těch dvou týmů můžete vidět, že na straně levé, kde se nám blíží ten zlatý král, je tedy Blitz, Kubíček, Kenta, Houni a Zeroface. Daná sestava, jak už jsem slyšel, by se měla po samotné lize trošičku obměnit. Ovšem uvidíme, jak ještě se k tomu hráči týmu Glor postaví, protože pokud by se mohli umístit docela dobře, což ještě stále na to mají možnost, tak by se sestava měnit nemusela. Každopádně, co už víme, tak ze sestavy druhé, kde se nachází právě to první jméno Snoopix, tak příští sezóně už ho vidět nemusíme, protože odchází do jednoho ze zahraničních týmů. A to znamená, že hráči týmu Revital Gaming, Zemňák, Ragnar, Žilka a Skill zůstávají ve čtyřech po dané lize. Uvidíme, zdali přivedou nějakého schopného pátýho, nebo jestli se nám jeden z těch stálic z celé československé scény rozuteče do jináčích týmů. V
Máme před sebou samotné banování map a já jsem zvědavý, na který z těch map bychom se mohli podívat. Předpokládám, že jak znám hráči týmu Revital Gaming, tak by se chtěli podívat na větší mapy, protože si myslím, že z toho, co jsme viděli na streamu, tak na větších mapách umí zahrát o dost více komfortněji, minimálně z toho, co jsme mohli vidět. Každopádně to samé znamená pro Team Glor, uvidíme, co si hráči Team Glor budou chtít vybrat. Můžete vidět, že první dva bany, které tady uvidíme, jeden z, teda z stánku toho týmu, kterého jsem zmiňoval jako poslední, to je tady konzulát. Následně tady je ban na vilu, což dává svým způsobem smysl. Vila tady sice byla velice často pikovaná, hlavně na stream, ovšem statistiky pikovaných týmů, které jsou, nebo statistiky vyhraných kol, pikovaných týmů této mapy, nejsou moc přesvědčivé. Každopádně ještě k tomu přichází ban na Oregon společně s kafečkem. Oregon, jak jsme již mohli říkat, je to jedna z novinek v téhleté lize. Společně s ProLigou se to změnilo. Uvidíme, jak se k tomu hráči postaví, ovšem v tomto zápase vůbec, jelikož jej neuvidíme. Každopádně můžeme vidět tady Team Park společně s Clubhousem pikovaný. Jsem zvědavý na ten Team Park upřímně. A jsem velice překvapen, že se ho piknul právě Glor. Protože je to taková výzva, taková rukavice hozená mezi hráči týmu Revital. Uvidíme, zdali tady ten duel hráči týmu RVG přijmou, protože jak jsem mi říkal, mohli jsme vidět hráči týmu RVG hodně confident na velkých mapách a to zajisté Team Park je. Každopádně Clubhouse taková už v naší lize skoro parketa na každém streamu. Clubhouse je jedna z hodně pikovaných map právě kvůli toho, že byl odebrán border a já si myslím, že i po právu. Každopádně můžete vidět, že komunita se trošičku nesouhlasí s komentátorským úsudkem, jelikož já společně tady s Denim, který se tady dneska momentálně chvíli nenachází, jsme zvolili hráči týmu RVG. Ovšem, Facebook komunita zvolila jinak, zvolila hráči týmu Glor a já budu jenom rád, pokud se budu plést. Každopádně já si myslím, že velkou šanci na výhru tady těch 6 bodů z tohoto utkání si mají možnost odebrat právě hráči s modro-černobílým znakem. Každopádně ještě stále máme před sebou pár minutek, než se nám přichystá samotný Observer společně s celým zápasem. Mě by docela dost zajímalo, co si vy myslíte o samotném utkání, jaké budou vaše předpoklady toho, kdo by mohl vyhrát, protože, jak jsem říkal, uvidíme dvě velice zajímavé mapy. No a můžeme se něm na to vrhnout a čekat, protože mám před sebou tady poslední skupinové kolo. Aha, ve své podstatě teďka už jde o všechno. Můžeme se tedy vrhnout do prvního banování na mapě Team Park, který si piknuli hráči týmu Glor. Můžete vidět, že hráči týmu Revital Gaming se rozhodli, že budou jako první na této mapě bránit. To znamená, že si podle mě vzali tu o dost jednodušší část na této mapě ve svůj prospěch. A rozhodli se zabanovat Thatchera, což samostatně skoro na každé mapě. Bych řekl, že patří mezi jedny z těch nejdůležitějších, neli nejsilnějších operátorů v celé hře na ataku. Protože když se zbavíte tady tohoto operátora, máte možnost přežít se svým Electroclaw, se svými banditkými, se svým Newtem Jägerem o něco déle a
strat, který jste vymysleli a vám může přinést tížené ovoce, pokud vám nějaké EMPčko prostě nezničí jednu z těch důležitých akvizicí, co jste do toho stratu dávali. Každopádně máme tady taktéž bar na Maverika, což je velice, řekl bych, docela dost velké překvapení, protože zabanovat dalšího operátora, který mohl nějakým způsobem se vyřídit o postarat se o to, aby jste se zbavili těch tížených efektů, které jsem už dávno říkal, tak posouvá tři atakery do dost špatné pozice, bych řekl. Každopádně Mira společně s Maestrem další z banu. A ten Maestro dává dost velký smysl, podle mě. Hráči jsou většinově už teďka v této metě zvyklí hrát právě okolo spíše Evil Eye než okolo Echa. A ten tížený efekt v tom, že musíte najednou změnit strat z toho, že nemáte toho velkého big guy společně s Aldou v ruce a společně s Evil Eyem, který na vás kouká, místo toho budete muset vzít Echa, který jste do toho stratu ani nějakým způsobem nesakomponovali, anebo jste to brali spíše jako takovou rezervu, může mít taky dost velký efekt. Každopádně můžete vidět, že hráči na straně týmu Revital Gaming se rozhodli hrát tedy Muta, Goya společně se Smokem, Jägerem a Frostou. Jsem velice zvědavý na to, jak tady zahraje Zemiak se Frostou, upřímně, ale nejsem vůbec překvapený, že tenhle ten hráč tuto postavu vzal, protože většinově jsou to tedy Frosta společně s Buckem v jeho rukách, které tady tenhle ten hráč pikuje. Na straně druhé můžete vidět tedy Termaita, Skali společně s Joffy, Hibanou a Jackalem. Celkem defaultní kombo, bych řekl v dnešní době, hlavně když je zabanovaný ten Maverick společně s Thatcherem, tak ta Kali tady dává dost velký prostor k tomu, abyste dokázali něco zničit. Ovšem jsem velice zvědavý, jak vůbec Kentas tady s touto postavou zahraje na této mapě. Zdali uvidíme nějaký fail ala nějaké mysnuté shoty, zdali tedy uvidíme fail a la kapec, anebo tady uvidíme naopak dobrýho hráče s touhletou postavou, který by mohl mít ten rozhodující efekt v celkový hře. Každopádně máme tady teda už první dobývání initiation balkónu, u kterého se nachází vlastně jeden z hráčů, měl by to být, pokud se napletu, Skill, anebo Ragnar za tím štítem, který se kouká, pardon, na kafečko, odkud hodí celkem zajímavý angle, bych řekl. Tady se snaží teďka hrát právě jeden z hráčů týmu Revital Gaming, je to Goyo na Snowpixovi, který tady píkuje právě zpoza toho svého Goyo Shieldu, ten initiation balkon, nebo pardon, ten cash balkon, omlouvám se. Tady na něj už momentálně skoupuje jeden z protihráčů, snažil se tady trefit právě na tu zabanditovanou volu, jednu z těch Kali pomůcek, kterou má na své sniperce, ale jak jste si mohli všimnout, tak je tady právě ADS, které nakonec už bylo přečerpáno a byl štít zničen. Zeroface už pomalu pušuje právě kešku a snaží se dostat ke control roomu, tady by měl být na pozoru, protože v control roomu se nachází jeden z protihráčů. Je tady přímo pod hečem, uvidíme, zdali ho někdo dokáže vyrovnovat, nakonec se to děje a Skill je tady nucen právě přejít zpátky spryč z toho control roomu do kešky, pardon, do initiationu, kde se teďka přichází další velké dronování právě do toho control roomu. Můžeme vidět Termaita na Blitzovi, který se tady snaží právě dojednávat nějaký velký duel proti dvou protihráčům, nakonec mu nepovedlo ani jedno zabít, nakonec Zemiak tady ještě přichází s dalším killem, dokázal zabít Kubička, nakonec na to ale přichází Zero, který dokázal zabít alespoň skill a hned automaticky můžete vidět jedno z protihráčů, který byl injurnutý, toho dokázal zabít Ragnar a máme tady jenom 2v4 situaci, která nevyhovuje hráčům týmu Glor, protože musí teďka ve dvou hráčích atakovat na initiation společně s dalším sitem. Můžeme vidět Snoopix, který se tady dokázal dostat do jednoho z fightů společně s Žilkou, kde nakonec dokázali zabít Zeroface a nakonec je to Ragnar ze svojí SMG 11, který dokázal zabít právě za pomocí své SMG 11 jednoho z protihráčů spoza právě té bathroomky, to byl poslední hráč Kenta.
První kolo v prospěch týmu Revital Gaming, kteří dokázali na této mapě udržet site initiation společně tedy s společně tedy s Ofiskou. A můžete vidět, že celkově ten plán toho ataku se pro hráče týmu Glor vůbec nemění. Postavy zůstávají absolutně stejné, zůstávají ve hře dva Hardbreachy, Kali, Žovka společně s Žakalem. Za to na straně druhé můžete vidět, že hráči týmu Revital Gaming se rozhodli právě pro Armory společně s Throne Roomem vzít Kaida společně s dalšími čtyřmi postavami, které jsem nestihl. Je to Mute společně s Muzim, společně s Jägerem samozřejmě a na zemňákovi znovu je to Frostka, která, když už se vzala mapa jako tahleta, by mohla mít využití upřímně, pokud jsou Frostrapy dobře rozmístěné a hráči. Když jsou hráči dobře, když hráči nějakým způsobem nedokáží pořádně dronovat, tak můžou mít právě Frostrapy dost velkou výhodu v prospěch týmu defendujícího. Následně můžete teda vidět, že hráči týmu Revital Gaming se rozhodli, že budou hrát pravděpodobně pouze ve dvou hráčích na tom sajtu, kde v momentální chvíli by podle mě mohl přijít nějaký rychlý rush ze strany hráčů týmu Glor, protože stačí pouze a jednoduše dojít Gilou vole, která myslím si nebyla pouze jako jediná nějakým způsobem zareinforcovaná, nebo omlouvám se, zabanditovaná. Tady se nachází nahoře právě nad možností openu Snoopix společně se svým Muzim, kde by nějakým způsobem mohl najít první kill na tom hráči, který se nachází v kafe. Tady jsou vlastně ještě jeden hráč, který se nachází u automatu, který mu momentálně dronuje, to je právě Blitz, ale nakonec tady teďka Snoopix dokázal najít právě hlavu NMAka, to byl Kubíček, který tady z tohleto fightu bude muset vydrounout, protože tahle ta hlava ho poslala do věčných lovišť. Následně tady můžete teda vidět hráče Zemňáka, který ze svojí Frostou se už nachází poblíž právě toho kafečka a uvidíme, zda ho dokázali hráči týmu Glor mizdronout. Protože pokud ano, tak ať se to neděje, Zemňák, který byl nucen stáhnout zpátky na ty arkádstery, Blitz už tady teďka pomalu s defuserem pušuje právě to kafečko a myslím si, že by se neměl možná pouštět do tady tohoto fightu, protože by o tom mohlo stát život. Nakonec můžeme vidět, že tady ještě přichází aspoň Zeroface, který by mohl někoho na těch arkádách odchytit, pokud by se tam samozřejmě nacházel. Můžeme vidět, že Zemňák už bezpečně stáhnul právě do arkádsteru, teda pardon, stáhnul do dragu, kde už by jej neměli žádní z protihráčů nějakým způsobem moc obtěžovat. Můžeme vidět, že tady přichází právě to, bude přicházet to upanování Yellow Wally, protože přišlo zničení samotného Jemru, který se na Yellow nacházel. Tady teďka přichází hezké overpeakování od Ragnara a málem se mu povedlo zabít právě Zeroface, který tady stále kouká za svojí hlavičkou. Nakonec se Snoopix je ten hráč, který ukázal zabít hlavního. To znamená, že tady máme najednou 3v5 situaci spolu do týmu Glor, kteří musí nějakým způsobem jít a snažit se openout danou Wall na Yellow. Následně jsme mohli vidět, že tady přišla Kejdovka, která dokázala zničit jednu z Thermite Charge, ale ta hned automaticky byla zničena, aby se tady dokázal zabít alespoň Snoopix, ale ještě předtím dokázal jeden z hráčů týmu Revital Gaming zabít právě, pokud se nepletu, Kentu. To znamená, že tady máme 2v4 situaci, která znova vůbec nechotí hráčům týmu Glor, ale to ještě neznamená, že by se měli zdávat, protože když se tady dokázal teďka zabít Ragnara na siteu. To znamená, že hráči týmu Glor teďka mají otevřenou cestu na site. Yellow Vola je zničená samozřejmě, tady teďka ještě by Zeroface mohl zabít jednoho z protihráčů, nakonec se mu to povedlo, ale ještě předtím Zemňák dokázal zabít Blitz, najednou tady máme 1v2 situaci, kdy Zeroface jako poslední hráč týmu Glor bude muset jít do obrany dvou hráčů týmu Revital Gaming, kteří tady jsou teďka postavení krásně, Zemňák by měl ten kill získat nakonec, po velice zajímavém spray se mu to konečně povedlo a je to 2-0 v prospěch týmu Revital Gaming.
Znovu, pro hráče týmu Glor se prakticky nic moc nemění, akorát, že Kubíček místo Jackala bere Ešku. Uvidíme, zdali v jeho rukou bude úspěšná do téhleté obrany hráče týmu Revital Gaming. Na straně týmu hráčů Revital Gaming ti se rozhodli jít do Dakeru. A jsem zvědavý, jak tady tahleta, jak tady těch pět postav, znovu Nagojovi, Mutovi, Smokeovi, Jägerovi a ta Frostka tam prostě nesmí chybět. Hráči týmu Revital Gaming. Můžeme vidět, že Frostrapy se dávají do potokna v Smourumce, poblíž B-sajtu. Uvidíme, co tady ještě Zemiak bude vymýšlet právě s touto postavou. Protože za poslední chvíli nikdo z hráčů týmu Glor nebyl nějakým způsobem moc přesvědčivý, abych řekl. Nikdo nevzal tu potřebnou dávku k tomu, aby dokázali hráči týmu Glor vyhrát kolo. Vím, je to dost těžké na tady této mapě koordinovaně za tak vyhrát kolo, hlavně když máte banutýho Maverika společně s Thatcherem. Každopádně není to nemožný. Myslím si, že dost teďka bude důležitý to, jak hráči týmu Glor budou dronovat. Dost celkově si myslím, že by bylo asi nejlepší pušovat ze dvou stran. Kubíček se tam teďka rozhodnul právě jít do toho kafečka, kde by se měl potkat znova s jedním z protihráčů. Uvidíme, co tady najde Zero Face, který se dostane do fightu proti jednomu protihráči. Nakonec ten fight ani nepřišel, pouze jsme se koukali na X-Ray, který nějakým způsobem nám toho nic moc neřekl. A můžeme vidět, že Jäger tady teďka má dobrou díru, které by mohl někoho zabít. Nakonec se mu to povedlo, že Žilka tady se svým Jägerem dokázal injurnout právě Kubíčka. To znamená, že tady máme hned 4v5 situaci z pohledu týmu Glor, kteří musí teďka pušovat do... Minimálně ze dvou stran by dokázali s tím něco udělat. Nakonec Zero Fizzy, ten, který otvírá pro hráče týmu Glor konečně tady tuhle tu hru, ale tady Ragnar, který v těch ofiskách by mohl způsobit dost velké ale, protože pokud si to hráči z té bufferky nepohlídají, tak by tady mohlo dojít k velké zabíjené. A teďka pouze záleží na tom, jak se hráči týmu Glor staknou, protože pokud vlezou do těch dveří oba dva naraz, přísahám, že to bude stát hodně hráčů týmu Glor. Nakonec Ragnar tady dokázal zabít jednoho z protihráčů, to byl Zero Face, který se nacházel v té bufferce. Pokud by se teďka rozhodli hráči týmu Glor jít do té bufferky, tak si myslím, že by bylo vyřízeno. Tady tohleto kolo by mohlo jít pro tým Revital Gaming absolutně, protože prakticky mi to vystačí vytáhnout pouze brokovníci a je to vyřešené. Navíc teďka Žilka ještě krásně dopomáhá svému spoluhráčovi, protože dokázal zabít právě Blitze, který chtěl flankovat Ragnara. Ragnar navíc právě s tou brokovnicí dokázal zabít Kentu a najednou tady máme 1v4 situaci. Hráč, který byl hned od začátku kola injurnutý, Kubíček, je posledním hráčem žijícím za tým Glor. A jde do 1v4, kterou bohužel nemůže vyhrát, protože Zemiakův one tap byl ten, co ho zastavil a ukončil tohleto kolo v prospěch týmu RVG. Zatím bezchybná jízda ze strany týmu Revital Gaming, kteří i celkově ukazují, že defend je jejich silná stránka. Uvidíme, zdali hráči týmu Glor se teďka dostanou takový ten zajímavý pouk z TSK, že hey, wake up, protože momentálně chvíli by tohleto fakt potřebovali. Zatím to vypadá, jako kdyby zrovna vstali a ještě si nedali svoji potřebnou kávu. A nebo nenamíchali drogy, teda... Máme tady před sebou čtvrté kolo hráčů týmu Glor, kteří se rozhodli už tady trošičku změnit ten přístup celý týhletý hře, protože Termite, IQ, Zofie, Ibana a Eška jsou postavy, které se budou nacházet v rukách tady těchto hráčů, kteří se nachází na attacking sideu. Za to Snoopix se rozhodl, že momentální chvíli give up Negoja, vezme Vamaje, který může udělat ještě větší paseku, když máte navíc ještě v rukách Žilky právě Jägera. Navíc k tomu samozřejmě zůstává Smoke společně s Mutem a následně v neposlední řadě. Jak jinak? Máme zde prostu. Můžete tam taktéž vidět, že hráči týmu
Revital Gaming už možná spíše zkoušejí na této mapě samotné straty. Myslím, že ani od začátku asi neměli přichystané přímo nějaký celkový plán toho, jak tohle to chtějí hrát. Spíše naopak ani nečekali podle mě, že tady tuto mapu budou hrát. A pouze zkoušeli pár věcí, které viděli, a zatím jim to celkem jednoduše vychází. Protože hráči hrajou dost většinově do Crossfireu, nebo hrajou chytře na dírky, hrajou na Murder Hole, které, řekněme si to na rovinu, vyhrávají jim docela jednoduše fighty, do kterých se pomalu ani nemuseli pouštět. Za to Ragnar tady předvádí docela dost velkou krasou jízdu, protože ten snad za celé 4 kola nezměnil pozičku, hraje celou dobu v těch ofisech, braní celou dobu tu bávromku a vždycky na tom získá minimálně 2 kily. To je podle mě určitě velice zajímavé. Každopádně už tady přichází nějaké lehké pingování ze strany hráčů týmu Glor, kteří chtějí pingovat právě elektriku, která se nachází ze spoda. To znamená, že Kenta společně s Eškou tady tentokrát budou chtít openovat buď to initiation wallu, anebo právě office wallu. Uvidíme, zdali se mi to povede. Za to už jste mohli vidět, že Zerofej se nenachází na moc HPčkách, dostal rozitováno trošičku od jednoho senemáku, který se nacházel pravděpodobně v initiationu, ale pustilo do kontrolu, to znamená, že Zero tady ještě bude mít možná možnost něco udělat v prospěch hráčů s králem v logu. Můžete vidět, že Zero Face tady už teďka momentálně pušuje a měl by se dostat právě křížku proti Snoopixovi. Následně tady můžete znovu vidět Ragnara, který tady přichází svojí semigranátskou, dokázal právě refrenout svého spoluhráče. Nakonec můžeme mít Žilku, který dokázal svým jegram alespoň krásně roubnout a zabít jednoho dalších sproti hráče. To byl právě Blitz, který je hodně velký opening pick. Homie nakonec aspoň dokázal právě toho člověka v ofiskách, který byl Ragnar, zabít. A to znamená, že tady máme najednou tři situaci, přičemž hráči už se nachází právě na tom sajtu v ofiskách, kde by mohli právě něco udělat, protože konečně může přijít nějaký plán ze strany hráčů týmu Gor, a samozřejmě to momentálně přichází Žilka tady, ale hned automaticky přichází s dalším klenem, dokázal zabít Kentu a máme tady najednou dva ve tři situaci. Homie společně s Kubičkem se tady musí nacházet v největším možná těžkém přepalu, protože Kubiček musí pohlídat za každou cenu tu kešku, protože Žilka společně se Zemňákem těm pouze stačí dojít do Crossfireu, zabít právě Homieho, který se nachází v tom voltu, kde by nemusel nic moc udělat. Máme tady 23 sekund do konce právě tady tohoto kola, kdy už je to všechno právě na těchto hráčích, kteří musí prostě jít do toho sajtu, a samozřejmě se to povedlo, skill společně se Žilkou si tohleto načasovali nádherně, dokázali právě tady poslední hráče zabít. A máme tady čtvrté kolo, dámy a pánové, respektive Revital Gaming. 7-7-7 nám ukazoval timer, kdy byla defuznutá bomba. A hráči týmu Revital Gaming si poradili i s tímhletím retakem na absolutní jedničku. Myslím si, že hráči týmu Glor už pouze teďka zkoušejí, co na tom ataku dělat, a neví, co si počít s tou obranou hráčů týmu Revital, protože v momentu, když už je nedokázali hráči dostat do Crossfireu právě z toho sajtu, tak přišel dost dobrý, dobře úžasně načasovaný roam ze strany Žilky, který se svým jegrem dokázal odchytit Kentu společně s dalšími protihráči. Získat tak čas pro tým Revital a hlavně dostat do takové pozice, kdy dokázali retakeovat 3v2. A myslím si, že tohle to mělo asi jeden z těch větších impactů na to, jak hráči týmu Revital dokázali momentálně pushnout do toho sajtu a vyhrát defusem bomby, nebo defusem defuseru samozřejmě. Na to chtějí hráči týmu Glor zareagovat tím, že vezmou nomádku do hry, ale myslím si, že v momentální chvíli neuvidíme zas takové roamování, spíše naopak. Myslím si, že většina hráčů se buď bude nacházet na sajtu, anebo se bude nacházet právě nad sajtem, aby nepřišlo zase udělání právě těch děr na vertical play, aby se zničila mutovačka, aby se zničila kajdovka na yellow vole. Protože to je prakticky jediné, co můžete z toho vršku otevřít, pokud ovšem nechcete udělat třeba nějaký angle směrem na trůn z toho
vrchního patra. Samozřejmě teďka můžeme vidět zemňáka, který se už nachází v kafečku, kde by možná mohl odchytit právě jeden z killů. Pokud se mu to povede, tak by to bylo hodně huge pro tým Revital Gaming, který v tomto kole. Zatím nepřichází nějaké moc velké dronování. Ba naopak, Snoopix tam teďka hodně pomohl svému spoluhráči, kdy dokázal právě chytit jednoho z těch dronů. Vypadá to, že přichází i mis dronů, ti právě zemňáka, který dokázal zabít blice. To znamená, že tady máme první kill v prospěch tady tohoto hráče, který s nějakým záhadným způsobem, byť vedle něho proskočil dron, tak nebyl dronutý. A absolutně teďka outsmartnul toho hráče, který chtěl jít do kafečka společně s tím dronem. Krásně zahraný z jeho strany na tyhle frostce a zatím tohleto bylo možná nejlíp zahraný za na roamu za dnešní den, bych řekl. Protože zemňa, který ještě k tomu dokázal zabít kubíčka, získat defuser, kafečko je nedobytný, protože se v něm nachází náš main frost hráč, který navíc ještě rozitovává Kentu a bere si sice pár hitů, ale stále v jeho rukách se nachází defuser za 2,5 minuty čistýho času a hráči týmu Glor se teďka musí popasovat ve třech hráčích s minutou do konce a dobít site, na kterém se nachází 4 hráči týmu Revital Gaming. Tohleto byl huge play v prospěch týmu Revital Gaming a v momentální chvíli si nedokážu představit, jak by tohleto bylo vynebl v prospěch týmu Glor. Můžete vidět, že navíc ještě Homie se dokázal dostat do Frostrapy, takže hell. MVP pro tady tohoto hráče dokázal ještě rozitovat právě hráče někoho ze záhrobí, to se taky určitě počítá. Samozřejmě můžete vidět, že 3v4 samozřejmě je playable, ovšem ne pokud jsou 4 hráči na sajtu a všichni 4 jsou postaveni v crossfireu na jakoukoliv pozici, ze které by mohli hráči týmu Glor přijít. A tady už pouze hráči týmu Glor prostě ztrácí čas. Přichází tady nějaké rozhitování od Kenty, který dokázal krásně na angle zabít skilla, který tam se snažil overpeakovat trošičku ten hedge, což řekl bych, nemuselo být potřeba z jeho pozice. Každopádně tady teďka Snoopix přišel krásně na pomoc, Homie byl nakonec zabitý, Kenta tady dokázal aspoň zabít Ragnara, hned tam to automaticky přichází Žilka, tady dokázal zabít Kento, je to 1v1 situace, nakonec je to ale první, další kolo v prospěch týmu Revital Gaming, protože hráči týmu Revital Gaming vyhráli na čas. Dropnutý defuser na yellow, Snoopix tady teďka krásně dokázal retakenout a řekl bych, že stále pokračujeme v té krasové jízdě, kdy hráči týmu Revital Gaming nepustili ani jedno kolo. A teďka za každou cenu hráči týmu Glor prostě potřebují vyhrát. Protože pokud prohrajou i tady tohoto kolo, je dost možná velká šance, že byť se dostanou na defend, tak hráčům týmu Revital bude stačit jeden jediný bod, aby si odešli s 3 body z mapy soupeře, velkými písmenama soupeře a ještě se posunou na vlastní mapu na Clubhouse. Znovu můžeme tady vidět obranu Dakeru. A já jsem zvědavý, jestli tady přijde nějaký change up ze strany týmu Revital Gaming, kterým můžu úplně na rovinu říct, cokoliv momentálně v tuhle tu chvíli hráči týmu Revital zkusili, tak jim vyšlo na jedničku. A já se na ně možná, já už teďka to můžu říct, já se na ně těším, co budu převádět v playoff, protože jestli budou mít něco podobného v repertoáru a budou takhle hrát i proti papírově silnějším týmům, ne papírově stejně, nebo proti týmu, který by měl být 50-50, tak ola! A jsem 100% pro, protože tohleto je zatím krásně bezchybný defend, který na tým parku jsme měli vidět. A bojím se, že na to nebudou mít hráči týmu Glor žádnou odpověď. Protože může hrát už i své docela psychika těch hráčů na to, že nedokázali zatím vyhrát ani jedno kolo a ještě k tomu je prohrávat takovýmhle stylem.
Nakonec tady teďka Zero Face, ten hráč, který se nachází právě už v té kešce, snažil se zničit ten štít, za kterým hraje právě momentálně Snoopix. Ale Snoopix se dokázal poradit právě s Zero Facem, který je injurnutý. Žilka tady nám k tomu ještě přichází s killem, kdy dokázal zabít Blitz, k tomu ještě přichází s killem, který dokázal zabít Zero Facem. Máme tady najednou 3v4 situaci, protože Snoopix byl injurnutý. Pravděpodobně bude zvednutý, uvidíme. Nakonec tady teďka ještě přichází Ragnar, který znova ze svojí SMG 11 ukazuje, že ne, do ofisky nebo do kešky mi vůbec chodit nebudete. Znovu, už minimálně druhý kill pro tady tohoto hráče, který 100% ukazuje, že ofiska na Team Parku je jeho doména. Asi mu budem banovat Newta. Doporučení pro všechny týmy. Každopádně, tady teďka přichází Kenta, který dokázal aspoň zabít jednoho z proti hráčů, to je Zemiak. K tomu hned automaticky přichází flashování do kafečka, který chtěl píkovat momentálně, pravděpodobně Kenta společně se svým spoluhráčem Blitzem, nebo Kubičkem. Kubiček to píkne, nebo pardon, Kenta to píkne a nakonec bude injurnutý, hned automaticky přichází Kubiček, který dokázal aspoň refragnout svého spoluhráče. K tomu ale následně přichází runout od Ragnara, který dokázal zabít právě Kubíčka, nebo injurnout právě Kubíčka, ale Kenta byl ještě v té chvíli zvednutý. Tady tohle to už je trošičku clan fiesta, bych řekl. Nakonec tady teďka znovu bude přicházet pravděpodobně nějaký runout, nakonec ne. Oba dva hráči týmu Glor na pouhých 20 HPčkách potom, co byli zvednutí a znova injurnutý. Nakonec Ragnar tady dokázal přijít se svým killem právě na Kentu a následně tady si dojde i pro ten poslední kill. Dokázal zabít i Kubíčka a dámy a pánové, máme tady za celou ligu první bezchybný defend. A jsou to hráči týmu Revital Gaming, kterýma jsme začínali úplně v úvodu celé ligy. A následně s nimi i končíme celou skupinovou část. Můžeme vidět, že hráči týmu Glor na tom jsou fragově docela stejně, to taktéž ale můžeme říct o hráčích týmu Revital Gaming, kteří až na skilla hrají dost vyrovnanou hru. Ovšem, nemůžeme o nikom říct, že by hrál špatně. Za stranu týmu Revital Gaming všichni hráli svoji část hry, kterou měli odehrát a zahrali fantasticky. V tuhle tu chvíli můžete vidět, že hráči týmu Glor se rozhodli, že budou bránit Armorku a rozhodli se proto vzít Castla společně s Jägerem. Do toho dopočítejte Muzího, Legiona a taktéž Muta. A tohle to všechno postavte, prosím vás, proti Termitovi společně s Hibanou, společně s... máme tady štít ve hře, máme Montyho, Ola. Máme tady na Žilkovi Ešku a v neposlední řadě máme na Zemiakovi poslední postavu, která může alespoň něco udělat s elektřinou nebo s mětovačkama, které by se nacházely na sajtu, a to máme samozřejmě Kali. Co ale musíme vyzdvihnout? Ragnar to bere úplně na jinačí level toho Termita a dovolil si vzít brokovnici na celý tenhle ten atak. Termite s brokovnicí. No, tak tohle to bude hodně velká zábava, bych řekl. Každopádně můžeme vidět, že hráči týmu Glor už pomalu, ale jistě roamují. Vypadá to, že Blitz společně s Zero Facem budou roamovat poblíž sebe, aby si dokázali pomoct nějakým způsobem v crossfireu. Za to už teďka nachází právě v maintenanceu jeden z hráčů, to je Zemiak, který očekává nějaký open. Tady Ragnar chtěl opravdu otvírat káslovku termajčáčkou. Vypadá to, že hráči se budou chtít připravit na asi rychlej push z maintenance směrem do sajtu, protože už teďka v momentální chvíli nemají co ztratit. Tady je připravená díra právě na ten maintenance, kde by mohl momentální chvíli něco udělat právě Zero Face. Pokud tam dorazí Termite, tak by mohl být mrtvý, ale tady vypadá to, že Termite právě se vydal na lov zbylých právě hráčů, kteří roamujou, a pokud by se mu povedlo najít tohoto hráče, který se nachází v control roomu, tak by to bylo velice zajímavé. Vypadá to, že tady teďka přichází open k té castlovky přes Termite čáčku.
Já opravdu nevěřím svým očím, co se tady momentálně děje. Můžeme vidět právě Blitze, který se nacházel právě na topu Dragona a snažil se právě píknout Ragnara. Nakonec se mu to povedlo dokázat tady tohoto hráče zabít, ale odešel s pouhými pár HPčkami. Nakonec ještě Kubíček má snad jenom jedno HPčko, zrovna tady teďka dokázal zabít právě Snowpixe. To znamená, že tady máme hned situaci 3v3. Protože Žilka společně se Zemňákem dokázal zabít hned dvojici proti hráčů. Máme tady najednou 2v2 situaci, skill společně se Žilkou, jsou poslední dva žijící hráči. Nakonec ještě Kubíček dokázal zabít právě Zemňáka. Monty, jeden z žijících faktorů na straně týmu atakujících, vypadá to, že Žilka jediná firepower v prospěch týmu Revital Gaming, kteří můžou něco udělat. Uvidíme, co tady tentokrát tenhle ten hráč zmůže. Máme celkem zajímavý open právě v tom maintenanceu, který pokud by se momentální chvíli asi rozhodl pušnout Žilka, tak by mohl možná i něco trefit. Nakonec radši nevolí tady tuhletu variantu být až příliš agresivní. Můžeme vidět, dobře se tam do té crossfire od Homeyho společně s Kentou. Takže se nakonec můžeme vidět hráče týmu Revital Gaming pušovat přes Blučko, kde je připravený Kenta. Můžeme vidět Žilku, který se dostal do toho fightu právě proti Humimu, ten bohužel nevychází a nakonec Kenta je ten poslední hráč, který dokázal zabít skilla. Máme tady první kolo v prospěch týmu Glor, který... Já bych to řekl na rovinu, jo, Revital Gaming prostě tady tenhle ten atak úplně zahodil už od začátku, když brali na Termitovi brokovnici. A rozhodli se otvírat káslovky skrze Termite čáčku. Nakonec Ragnar, ten hráč, který bere Ashku místo Žilky, Žilka se rozhodl, že vezme Zofii. Můžeme vidět Zemňáka na Kali, Bonty v rukách Skilla a v neposlední řadě Snoopix právě s Hibanou. Přijde mi to zajímavý, že tady nevidíme právě toho Termita, který podle mě by byl určitě lepší volbou. Každopádně hráči týmu Glor se rozhodli, že budou v momentální chvíli bránit. No uvidíme, co budou bránit. Tak, budou bránit Daycare, rozhodli se proto vzít právě Kásla, Jägera, Goja, Vame a v neposlední řadě Smouka. Tady tyhle ty postavy budou plnit roli těch postav, které budou muset za každou cenu zabránit Montimu v puši do sajtu. Protože tady tohle může být dost velká síla minimálně na této mapě. Hlavně pokud za ním budou hráči, kteří ví, jak okolo toho hrát, ví, jak využívat právě anglu a v neposlední řadě dost možná hráčům jako Kubíšek by mohl právě tenhle ten operátor zkazit život hodně v tomhle tom kole a dost možná by to mohlo ukončit celou tady tuto mapu v prospěch týmu Revital Gaming. Uvidíme, jak se k tomu hráči týmu Revital Gaming postaví, samozřejmě. Ale jak můžete vidět, tak už tady přichází první postavení se ke kafečku. To je právě Zemňák na Kali, který se tady bude snažit nějakým způsobem získat co nejvíce infa a možná pomoct upnout celkové kafe. Můžeme vidět, že hned tři hráči se nacházejí na dronech před tím kafečkem. Jeden z hráčů už je na spodku, to je Ragnar, který se už nachází v drogách. Vypadá to, že Smoke tady tentokrát bude hrát okolo té rotačky se svým shieldem a možná by tady mohl získat i jeden z openů. Nakonec tady Ragnar teďka se kouká do rotačky, kterou tady vyvedl právě ten Smoke, kde by možná mohl získat právě opening kill se svojí Ashkou. Pokud by se mu to povedlo, tak by to bylo strašně huge v prospěch týmu hráčů na straně atakující. Nakonec tady je to ale Stumpy, který otevírá v prospěch týmu Revital Gaming, protože dokázal zabít Kentu. Kásl mimo hru. Prakticky mi nemusel být zas tak velký opening tady teďka, ale Zero Face docela dost myslil Ragnara a to znamená, že Ragnar tady dokázal zabít dalšího z protihráčů.
hodně důležité to, že nedokázal právě Zerofej zabít to protihráče, protože to stálo život jeho spoluhráče Humiho a najednou jsou hráči týmu Revital Gaming v výhodě 5-3, ještě k tomu mají Montio, který může nějakým způsobem získávat další info v prospěch týmu Revital Gaming. Nakonec Sumbix tady dokázal zabít Smouka, najednou tady máme 2v5 situaci. Zeroface tady se snaží se svým TCSkem zabít jednoho z protihráčů, právě který ho píkoval svého kafečka, nakonec se mu to nepovedlo, ale má tady poslední oblice společně se Zerofacem, kteří budou muset jít retakeovat tady do sajtu, kde by mohli něco udělat. Nakonec jeho spoluhráč byl nežronutý, ale flawless round, protože Zemiak tady dokázal zabít jeho posledního protihráče, nebo pardon, byl to Sumbix, který dokázal zabít triple v tomhletom kole, získat triple tady v tomhletom kole a následně to znamená získat poslední kolo v prospěch týmu Revital Gaming, kteří vyhrávají 7-1 na tady této mapě, kterou si vybrali hráči týmu Glor, a posouváme se na mapu Clubhouse, kterou si už vybrali hráči týmu Revital Gaming, a uvidíme, co tam předvedou, protože jestli tohle to byl pick hráčů NMAku, tak nemůžeme se víc než jen těšit.
Tak, máme před sebou tady druhou mapu. Máme před sebou po mapě Team Park mapu Clubhouse, kterou si už zvolili hráči, kteří vyhráli jednou 7-1 na právě předchozí mapě. Uvidíme, co tady Revital Gaming zvolí za svůj approach tady k téhleté mapě, protože jak moc dobře víme, pokud si ten tým nějakým způsobem pikne jednu z těchto možností, tak předpokládáme, že aspoň tam budou mít něco připraveného. Myslím si, že Glor tam mělo taktéž připravenou na Team Parku nějaké skvostné straty. Bohužel nedokázali se dostat k tomu, aby nám je vůbec představili, protože Revital Gaming nepustil za defend ani jedno kolo a stačilo jim prakticky jednou rushnou sajtu. To se přesně stalo. A máme po první mapě, kterou si zvolil tým Glor. V momentální chvíli tedy Revital Gaming získává 3 body. A my nemůžeme na nic jinakšího než něm čekat, co si zvolí hráči týmu Glor za stranu, protože samostatně začínají, nebo mají možnost piku, protože samozřejmě Revital Gaming si právě Clubhouse zvolil jako mapu svojí. Já myslím, že nemůžeme říct nic jinakšího než něm, pojďme se na to vrhnout a neď vyhraje prostě ten lepší. Tak, vrháme se tedy na mapu Clubhouse, kterou se rozhodli hráči týmu Glor vzít z pozice defenderů jako první. Máme tady před sebou attacking site v prospektivu Revital Gaming. Ti se rozhodli, no, ti budou nuceni hrát bez Montyho, protože jak jste mohli vidět na skillovi, tak hráči týmu Revital Gaming rozhodně hráli tohoto operátora více než bylo potřeba.
Glor se tedy rozhodli tady tohoto operátora zabanovat. K tomu teďka přichází ban na Tečera, který samozřejmě dává docela dost velký smysl na tady této mapě. A právě odebrání tady tohoto operátora s možností hraní je podle mě správným krokem k tomu, jak tady tohoto mapu celkově vůbec hrát. Každopádně máme tady ještě k tomu ban na Miru, což už je takový celkem defaultní ban a dává smysl, byť Mira tady není zas tak použitelná jako na některých jinakších mapách, stále je to obtíž, protože vy ji nemůžete vidět, ona vás samozřejmě může, na to vás může quick peeknout. Samozřejmě, že to dává nějakou možnost k tomu vás překvapit a následně teda i zabít. Následně teda máme ban na Maestra, který zůstává už z té minulé hry mezi banama a ku mému překvapení si myslím, že je to i dobrý ban s tím, na jaký mapě se momentálně nacházíme. Je to ban, který určitě dává smysl. Každopádně můžeme vidět, že Blitz se rozhodl hrát Vigila, následně tady máme Smouka, Jägra, Echa a Banditu. Newt pravděpodobně byl vybraný místo právě toho Smouka v prospěch týmu Glor. Za to na straně týmu Revital Gaming se rozhodli přivést Ešku, Himanu, Mavericka, IQ a Baka. Jsem docela překvapený, že zrovna support hráč, jako je Snoopix, bude hrát právě Ešku. Předpokládám, že možná se dostal do takové fáze hry, že je teďka už lepší frager než někteří frageři u něj v týmu, ale možná už mají pouze hráč týmu Revital Gaming právě z té minulé hry trošičku větší balls, než by měli mít a rozhodli se právě proto vzít operátory. Jaké můžeme vidět? Následně teda můžeme vidět na Zemiakovi Baka, který určitě bude mít hodně velký, řekl bych, hodně velký právě slovo celkově na této mapě v průběhu celkového ataku, protože právě ta vertikalita na tom clubhouse může být někdy ošemetná pro hráče týmu Defendu a pokud umíte s touto postavou zahrát, tak určitě se můžete dostat do skvělé pozice, jak vyhrát mapu. Každopádně potom, co byl zabanovaný Tečer, samozřejmě musel přijít do hry i něco podobného, co by dokázal zničit heče, pokud budou zelektrizovány, to samé s volama. A proto do hry přišel tedy Maverick na skillovi, který může mít jedno z těch hodně důležitých slov v tom, jak se celkově bude tady tam ampa hrát. Následně můžete tentokrát vidět, že Blitz se rozhodl hrát právě v oficích a sledovat, zda někdo bude chtít na ten kitchen hatch, tady teďka momentálně se nachází ovšem bug, který by se mě dostal do přestřelky právě s jedním z hráčem právě v těch ofiskách, to je právě Vigil, který se rozhodl použít svoji abilitku, aby nebyl misdronutý, aby nebyl dronutý. Následně tady přichází Eška, která dokázala zničit hatch a bude si pravděpodobně chtít na něm smlsnout společně právě s tím bugem, který bude pravděpodobně dovnitř společně s ní. Čeká se teďka právě dronování na tohoto hráče. Vypadá to, že byl právě vydronován a to by mohlo právě Vigila stát život. Tady teďka přichází do ruky Skeleton Key, nakonec bude právě Zemiak zabit a hned automaticky na to přichází Snoopix, který dokázal právě tohoto hráče refragnout. To znamená, že hned tady máme situaci 4v4. 4v4 situace taktéž znamená to, že se přišlo o roamujícího hráče. Kenta tady teďka dokázal se svým Cčkem zužitkovat právě kill na skillovi, to znamená, že dvě postavy, které jsem vytýčil jako hodně důležité, hned brzo tady z toho kola budou minus. Nakonec hráč týmu Glor se právě rozhodli trošičku zvednout ten level toho defendu a rozhodli se právě roamovat ve více lidech, nakonec Ragnar teďka ze svých banů dokázal zabít právě Zerofejse, který se chtěl dostat do těch zad, nakonec můžeme vidět v blůčkách jedno z hráčů, to byl Kenta, který kouká momentálně motorky, málem byl prefernutý právě Snoopixem, který tam píkoval, ale ani jeden z těchto hráčů si neodnesl kill z tohoto duelu. Uvidíme, co přinese další duel tady těchto dvou hráčů. Můžeme vidět, že právě Homie tady teďka čeká na open od jednoho z protihráčů, nakonec Impact Granát, který přišel bohužel až moc pozdě.
stále tady přichází píkování jedno z hráčů právě do těch motorek, ale se mu to už konečně povedlo, dokázal zabít Žilku a hned ještě předtím dokázal ho mít zabít jedno z dalších protihráčů. Je to všechno na Ragnarovi s jeho hýbanou, který by mohl tady tohleto klačnout, pokud se mu povede dostat se v pravý čas na to pravé místo. Tady teďka se dostane, dostane proti brokovnici, kterou má v rukách Kenta. Nakonec se mu Ragnar povedlo poradit proti Homimu, ale hned tady přichází Kenta, který dokázal tady z tohoto bůčka klačnout tuhletu situaci v prospěch týmu Glor. A je to první kolo na defendu pro tady tyhle ty hráče a ti si můžou oškrtnout úspěšné ubránění basementu. Vigil, Jäger, Vamai, Echo a Bandita, to budou postavy, které tentokrát budou bránit do další ze sajtu a předpokládám, že to bude samozřejmě CCTV s keškou. Je tomu tak, na hráči týmu Glor přivádějí to Echa víc a víc do té hry a myslím si, že to je možná i lepší. Po tom, co byl zabanovaný Maestro, potřebujete mít nějakou postavu, která vám bude dávat info a můžete přes něho právě gedrovat co nejvíce informací, se kterými můžete pracovat. Následně Echo je asi nejlepší operátor, který může tady tuto dispozici mít a ještě navíc může denyovat plant, pokud je k tomu potřeba dávat info taktéž svým spoluhráčům, kam házet C-čka, pomáhat svým spoluhráčům na roamu a tak dále. Prostě je to dron jako každý jiný, jako na ataku, ovšem o dost silnější. Každopádně na straně týmu Revital Gaming se toho moc nezměnilo, sestava zůstala úplně stejná. Ti tentokrát budou útočit pravděpodobně podobným stylem, jako útočit do teďka. Prodrnou si celou mapu, zjistí si, kde se kdo nachází a budou se snažit okolo toho pracovat. Můžeme vidět Snowpixe, který už momentálně se svojí eškou se dostává směrem právě k té jedničkové vole, která je zadělaná, nakonec tady tentokrát bude přicházet hybana, která to bude pravděpodobně chtít otvírat, anebo nakonec se to nestane, protože hráči půjdou pro jistotu radši přes ofisky, nebudou plítvat právě Ragnarovy čárčky, které můžou potřebovat ještě trošičku později v celkovém stavu hry. Můžeme vidět už tentokrát otvírání ze strany hráčů týmu Revital a docela se divím, že Zeroface tady dokázal zabít svého spoluhráče v lice. Asi se velice leknul, nebo si dokážu představit, co se tady muselo stát. Každopádně hráči týmu Revital se teda dostali do početní převahy, mají open, byť ne z jejich zásluhy, ale mají open a ještě navíc tomu dokázali otevřít Hermelin, přes který stačí akorát, aby přišla Eška a zničila akorát právě tu softwallu. Nakonec už můžeme vidět Ragnara, který se dokázal dostat do sajtu, bez toho, aniž by byl spozorován. Nakonec Homie ho dokázal zabít právě v ten čas, kdy bylo potřeba ho zabít co nejrychleji. Nakonec nějaké hity Homie dokázal dostat ještě na Žilku. K tomu přichází Kenta právě z těch jistových serů, kde dokázal zabít právě Snowpixa, to znamená, že tady máme na nulu 3v4 situaci. Pardon, 2v4 situaci, protože Homie si dokázal poradit ještě k tomu se Žilkou a hráč, který se nachází momentálně v Constructionu, je Skill se svým Maverickem, který dokázal zabít Kentu. Nakonec k tomu ještě přichází Zemiak, který dokázal se svým DMRkem zabít Kubíčka, což je také velice překvapující, že hraje zrovna tady tuhletu zbraň. Uvidíme, co s tím DMRkem momentálně zmůže tady ten hráč. Můžeme vidět, že k tomu ještě Skill přichází s openem právě na kešku. Nakonec si Skill ještě dokázal najít angle na Zeroface a máme k tomu hned 1v2 situaci, která pro Revital vypadá o dost líp, navíc tomu ještě Skill teďka momentální chvíli přichází s plantem, tady přichází Nenai, který by si měli ale hráči tomu Revital polídat, protože přichází Zemiak se Skeleton Keyem a dokázal si poradit s hráčem, který se nacházel právě v té garáži. Nablízko je Skeleton Key opravdu jednou z těch variací zbraní, proti které nechcete hrát, je to rychlé, dává to strašnou tunu damage a často ten
ten fight opravdu prohrajete, jako se stalo v tomto případě. Máme před sebou tady třetí kolo na mapě Clubhouse a znovu se podíváme do CCTVčka společně s Keškou, kde tentokrát přichází do hry Muzi společně s Banditou. Pokud se nepletu, tak Bandita v minulé hře nebyl, byl ve hře Kate, pokud se nepletu, který hrál, řekl bych, celkem zajímavě. Tady teďka přichází shield na Zofia Trick, ovšem, jak si můžete všimnout, tak ani jeden z hráčů na straně týmu Revital nemá piknutou tady tuto postavu. A opravdu jsem zvědavý, co by Kubíček chtěl trikovat, pokud li zrovna jde do hry proti Skillovi s Maverickem, a který pravděpodobně bude dělat úplně stejnou čistku, jako dělal minule. Tady teďka můžeme vidět, že ještě navíc teďka přichází do hry Žilka ze svojí IQ, který by mohl dojít ze stoku a nějakým způsobem otvírat nebo ničit elektřinu ze spoda sajtu. Znovu tedy přichází do hry právě ten zmiňovaný Maverick, který už bude otvírat právě Hermelín. Můžeme vidět Kentu, který se nachází ve stoku, který tady bude očekávat nějaký push, ovšem ten se momentálně chvíli neděje. Všichni hráči týmu Revital se nachází venku, buď to na střeše, nebo právě před tím defaultem, kdyby mohli něco otevřít. Tady teďka přichází dobrý spray ze strany Žilky, který dokázal aspoň nějakým způsobem rozjetovat jedno z těch protihráčů, kdo nakonec nerozjetovat, ale spotnout. A možná jej donutit i zatáhnout tady tuto pozici, nakonec ne. Homie se tady podržel na angle právě tady tohoto protihráče, možná že Žilka chtěl ten kill až moc a toho stalo momentálně chvíli život. Opening kill, tedy prospěch týmu Glor, kteří se dostávají do situace 5v4 a můžou tady s tímhletím něco v tuhletu chvíli udělat. Uvidíme se tady Snoopik ze svojí Ashku dokáže vymyslet nakonec nějaké prefiry na eastové stéry skrze Ashku. Můžeme vidět Kubíčka, který tady má připravené Mordorholy a bude se snažit zabít jednost proti hráčů. Uvidíme, zdali tohleto Cčko bude úspěšné. Nakonec se povedlo! Blitz tady dokázal zabít Ragnara. A ještě k tomu přichází Kenta, který se svým Jägerem by mohl zabít jednoho z protihráčů, nakonec se mu to nepovedlo. Snoopik tady teďka přichází svojí Baron, kde dokázal zabít hned dvojici protihráčů, zrovna ještě dokázal zabít alespoň skill, to znamená, že tady máme najednou 2v3 situaci. Znova hráč týmu Revital Gaming na podobných pozičkách jako v minulém kole, ovšem tentokrát se nachází v početní nevýhodě a budou se snažit zabít právě Homieho společně s Blitzem, společně s Kubíčkem, kteří jsou dobře rozmístěni právě na tom sajtu, kde by mohli tady tyhle protihráče zabít. Tady teďka přichází dobrý prefire právě od Homieho na 100 pixele, ani jeden z těchto protihráčů si nedokázal vyměnit hity. Následně teda všechno to bude asi pravděpodobně záležet právě na hráči, kteří se nachází právě na tom defaultu, a to je prosím Zemňák se svým DMRkem, který se dostává do velkého fightu proti Homiemu, to znamená, že Echo už málem mimo hru. Pokud by tady byl granát, tak si dokážu vysvětlit, nebo dokázal bych říct, že by to mohl právě tenhle ten hráč zabít. Nakonec Snoopik s nějakým zádným způsobem dokázal dostat do sajtu, zabít nedvojci proti hráči, to už je kvadra pro tady do toho hráče, kdy dokázal zabít blice společně právě s Homiem, a přichází tady bomb defuse. Nakonec tady blika přichází Cčko, kterému se dokáže Snoopik zvyhnout, a pokud si dokáže poradit s tady tím proti hráčem, tak by mohl vyhrát kolo, ale to se neděje, protože Kubíček tady dokázal vyhrát tady tohleto kolo v prospěch týmu Glor, dokázal zabít Snoopik společně právě s Zemňákem, když se dokázali, když měnili pozici právě na tom CCTVčku, a je to další kolo v prospěch týmu Glor. Teďka opravdu záchrana ze strany Kubíčka, který dokázal tady tohleto kolo vyhrát v prospěch týmu Glor, ale kdyby tomu tak nebylo, tak už jsem chtěl pomalu připisovat ace právě pro Snoopixe, který tam rozjel hit parádu killů.
Nakonec nedokázal završit tu kvadru úspěšným čísličkem 5. A v jaké situaci byli hráči týmu Revital? Dokázali se s ní krásně dostat, bohužel. Štěstí nebylo na jejich straně. A hráči týmu Glor se znovu přecházejí do basementu, kde se budou snažit udržet na ten site znova, jako se jim povedlo v prvním kole. Hráči týmu Glor už se teda nachází v prvních 15 vteřinách tady tohletoho kola, kdy můžete vidět, že se rozhodli teda pro bránění toho basementu. V momentální chvíli se hráči týmu Revital Gaming snaží najít právě hráče, který se nachází v garáži, tady se s ním snaží poradit právě Ragnar na svojí ašce, kde dokázal právě tady Zero Faces krásně zabít v té garáži, to znamená, že tady máme první kill v prospěch týmu Revital Gaming, kteří se dokázali s tím roamem poradit celkem jednoduše a dost rychle, bych řekl. Nakonec ale tady teďka přichází dost velké hity ze spoda od Blitze, který tady na těm Jägerovi se snaží získat právě kill nahoru na Ragnara, který a aspoň přinést ten refrak do rukou týmu Glor. Nakonec to se neděje, tady teďka prodronovaný Kenta na svém operátorovi Ele, kde ho znova hantí hráči týmu Revital Gaming, když se chtějí postarat o ten roam co nejrychleji a myslím si, že roam clear je hodně důležitý tady v tuto situaci. Pokud si tady teďka dokáže poradit s tou Elou právě Ragnar, tak by to mohlo být krásný, ale nakonec tady přichází vám tam ze strany Kenty. Tak je to gun za gun, protože krásná střela ze strany Ragnara a nakonec tady teďka tohleto bylo opravdu krásný, jako nakonec se teďka přichází další kill právě tou pistolkou ze strany Eli. Následně tady ještě možná dokáže zabít dalšího protihráče Kenta, tady teďka získává triple kill pouze pistolkou na Eli a tohleto je docela hit paráda s touhletou zbraní. Nakonec se ještě dokázal poradit se Žilkou a máme tady najednou jedna pozici, kdy se dokázal dostat Snoopix aspoň a refragnout své 4 spoluhráče, ale tak tohleto byla krásná kvadra ze strany Kenty. Nakonec 1v2 situace, ve které se znova nachází Snoopix, který už ukázal, že fragy dávat umí. Určitě tady s touhletou postavou. A uvidíme, zda si dokáže poradit s Homem společně s Kubičkem. Vypadá to, že Homey společně s Kubičkem si tady přichystali crossfire na tady tohoto hráče a následně to právě ten druhý zmiňovaný hráč ze strany týmu Glor, který vyhrává tady toho v prospěch jeho týmu. Hodně velkou práci tam udělal Kenta ze svojí Elou, který tam prakticky střílel pouze z pistolky a nepotřeboval brát ani primárko do ruky. Hráči týmu Glor už spíše berou asi tak, že nebudou hrát na straty, ba naopak pokusí se přinést do té hry ten faktor toho, že budou hrát na aim, protože v poslední chvíli, kdy na ty straty hráli, tak to nevycházelo upřímně až tak moc, ba naopak spíše nevycházelo. Takže v momentální chvíli chtějí change upnout trošku ty věci, ten mindset a dostat se do toho, že by mohli tady tenhle ten fight vyhrát na čistý aim. Ovšem to záleží
jak na to zareaguje tým okolo Ragnara společně s hráči, společně s jeho spoluhráči, protože celkově si myslím, že hráči týmu Revital Gaming měli určitě zabít Kentu minimálně v tom strip baru během toho druhého fightu. Kenta tam neměl vyhrát ten druhý fight s tou pistolkou za žádnou cenu. Nakonec tady přichází z pampíky, kdy Zerofej si dokázal poradit za žilkou, to znamená, že tady máme hned takhle ze začátku 5v4 situaci. Byť tam žilka mířil, tak nepřišel ten prefire na tuto pozici, což ho nakonec stálo život a vypadá to, že jak jsem avizoval, hráči týmu Glor přicházejí se stylem na úplnej, se stylem hraní, který jim asi bude vyhovovat nejvíce v tuhletu momentální chvíli, protože si dokázali poradit hned takhle brzko i proti Bakovi, Zemjak, který se snažil otevřít právě tu volu do CCTVčka, byl hned automaticky zabit. Maverick, který už teďka momentálně otvírá právě jacuzzi volu, tak bude chtít pomoct svému týmu vykřesat ještě naději pro tým Revital Gaming na útoku na ten gym. Můžeme vidět tady Ragnara, který tady prefiruje, ale nakonec dostal one tap skrze stěnu právě od Blitze a najednou tady máme hned 2v5 situaci, která o něco více vyhovuje hráčům týmu Glor. Znovu je to Snoopix, tentokrát je v dvojici se skillem, kteří budou muset retakeovat tady tenhle ten site, nebo snažit se dobít alespoň ten site ve dvou hráčích proti celému full týmu. Právě to, že nikdo v momentální chvíli z týmu Glor ví, že nemusí píkovat tady tuto pozici. Ba naopak pouze čekají asi na to, co hráč týmu Revital v momentální chvíli vymyslí. Zrovna když se Homie přestal koukat, tak mu tam hráč proběhl a mohl na to získat i kill. Přichází tady granáty, které by mohly získat nějaké určité killy. Nakonec skill dokázal zabít svého spoluhráče a nakonec je to Blitz, který získává ten poslední kill tady v tomhletom kole a získat tak čtvrté kolo v prospěch týmu Glor. Já si myslím, že tým RVG bude chtít vyhrát ještě minimálně jedno kolo, aby to spiced things up, jak se říká, a jak se říká, potřebujeme vidět možná i trošičku vyrovnanější duel, než jsme viděli na tým parku, kde jsme ho spíše vyrovnanější čekali. Přeci jen, ale zase hráči týmu Glor budou chtít vyhrát asi co nejvíce kolo za ten defend, protože atak bez Thatchera bude dost těžký, bych řekl. Samozřejmě stále máte ve hře právě Maverika, který tady je dost silným pikem. Ovšem záleží, kdo nebo v čích rukách se tady ten operátor nachází. Jak můžete vidět, tak hráč týmu Glor znovu zadělávají úplně celou garáž, k tomu zadělávají teda CCTV volu. Rozhodli se přivést teda celou pětici operátorů, kterou hráli i na gymu. A uvidíme, jakým stylem zase budou tentokrát hráči týmu Glor hrát, jestli budou píkovat už hned ze začátku. Zerofejs nám tady dává poznámku toho, že se nejedná o strategii nikoho jináčího než Kenty na Ele. Ale pravděpodobně asi tím chtěl upozornit právě na ten Rainforce, který zadělal garáž. Nakonec tady můžeme vidět Zerofejs, který dokázal získat ten opening kill znovu. Najednou zhráčit tým Revital Gaming, tentokrát je to Eška na Ragnarovi, která půjde takhle brzo mimo hru. Protože tady bude přicházet zase ten open právě to CCTV voli.
C-čko, které letí právě málem, dokázalo zabít jednoho z protihráčů. To se nakonec nepovedlo. Uvidíme, co tady tentokrát provede ještě Kubíček, jestli tam bude dávat ještě další právě banditku. Tady vidíme, že se tady snaží Kenta o výběh toho okna. Radši se zasekl v tom okně a snaží se tady získat co nejvíce informací, kde se kdo nachází, zda by tady dokázal získat alespoň z nějakých skillů. Dnes tady teďka Žilka proběhl přímo vedle Kenty a stálo ho to život. Škoda, že tady tohoto nebylo prodronovaný, zrovna když určitě musel Žilka slyšet, že se zničilo okno. Dnes tady teďka Termite na Snowpixovi, který dokázal rozjetovat jednoho z těch hráčů, ale bohužel je to Doc, který se hned automaticky healnul zpátky. Skill tady teďka přichází s prvním killem, dokázal zabít Blice. Snaží se tady ještě prefireovat právě do toho okna, ve kterém se nacházel před chvíličkou ještě Kenta, ale neúspěšně. Vence Homie tady teďka dokázal zabít Zemiaka, k tomu teďka přichází píkování Zeroface z té garáže právě na ten default. Termite tady teďka uviděl právě toho Doka, nakonec nedokázal získat kill, nakonec až teďka přichází s tím potvrzením toho killu a to znamená, že celá garáž by měla být clear, je to 2v3 situace. Uvidíme, co tady teďka tentokrát Snoopyk společně se skillem vymyslí. Stejně jako minulé kolo se tentokrát byly 2v5, ale dokázali si poradit o něco lépe, už dokázali zabít hned dvojici proti hráčů. Nakonec se snažili pustit do toho siteu, ale Kubíček tady dokázal zabít právě Snoopyxe a Diffuser se nachází v CCTVčku. Ují 10 vteřin a Maverick tentokrát bude muset předvést něco zázračného, aby dokázal vyhrát tohoto kolo, a to se nepovede. 5-1 pro Team Glor, který dokázal ten defend udržet celkem jednoznačně až na to jedno kolečko na právě na té obraně toho CCTVčka. Uvidíme, co tady tentokrát vymyslí hráči týmu Revital, jak budou mít připravenou obranu. Znovu můžeme vidět Frostku v rukách Zemiaka. Každopádně Jäger, Ela, Smoke a Kite CCTV s Keškou budou bránit proti Kapitaovi s Hibanou, s Termitem, s Maverickem a ze Zofií. Můžeme teda tentokrát koukat na to, jak hráči týmu Revital Gaming připravují první site, který budou bránit. Tentokrát je to teda CCTV s Keškou, jak už jsem jednou avizoval. A přichází tady zajímavá frostrapa na tom catwalku poblíž rotačky, která by možná mohla i někoho chytit. Nakonec kajdovky, které pravděpodobně budou dány ze spoda celkově na tu garáž, anebo se bude trikovat vola. To tentokrát to uvidíme, každopádně můžeme vidět, že už Kapitál pomalu se snaží získat nějaké opening informace prospěch týmu Glor. Zajímavě rozdělaná stěna, jak si možná můžete všimnout, tak tímhletím, když takhle rozděláte tu stěnu, tak máte možnost zamezit právě, nebo zhoršit právě práci tomu Maverickovi, když se snaží otvírat. Buď celkově nevidí skoro přes to dřevo, protože se mu plyne společně s tím železem toho hard breache, nebo té hard wally, která tam je. A nebo naopak, docela dost vás jde o dost lípe vidět, než právě vy vidíte enemáky skrze tady takovou dírku. Kráte už přichází teda to openování. A jsem docela překvapený, že nepřichází například nějaké jedno z C-ček, protože
jak jsem přednedávnem zjistili, můžete vidět právě, co tady tohleto udělalo vlastně s celkovým tím openingem toho Mavericka. Následně tady teďka Ela se dostala do křížku proti Humimu, a Humi tady dokázal vyhrát tady tenhle ten duel docela jednoznačně. Open defaultu se povedl pro hráče týmu Glor. Zeroface už se pomalu se svým kapitánem nachází právě v Constructionu, kde se bude snažit získat co nejvíce, nejvíce infa. Blitz na Kali už zavěšený právě na defaultu a snaží se získávat co nejvíce informací, co může. Pokud by teďka zahledl právě skilla na tom Smokovi, tak by o tom mohlo stát život. Vidíme, co tentokrát vymyslí. Snowpick se svým Jägerem dokázal zabít jedno z protihráčů dozad. To znamená, že v Constructionu tady teďka mohl být ještě zabitý kapitál, každopádně Kentaro byl na pomoc hned automaticky zvenku a dokázal zabít refragnout právě na Snowpixe, který se nachází na tom Jägerovi. Tady tentokrát Zeroface ještě dokázal zabít skvěle to všechno na zemi, jakoby spojit se Žilkou. Žilka se svým Kaidem se bude nacházet znovu na catwalku, kde bude chtít někoho zabít. Vlastně tady bude prefirenutý Kentou zemiak a je to všechno právě na Žilkovi, který tady musí 1v4 bránit tady ten side. Dokázal si málem poradit s Kali, ale bohužel Kali přežila. Tady tentokrát bude asi přicházet nějaký pouze defaultní holdění všemožných píků ze strany týmu Glor, aby Žilka nemohl jen tak přijít. Uvidíme, co tady Žilka se svým Kaidem tentokrát předvede. Jestli se mu povede klačnout tady tato situace, ale řekl bych, že tady tohleto už je téměř nevyhratelné. Dostane se teďka do křížku proti jednomu z protihráčů. Dokázal se vyhnout lehce tomu sajtu právě Kubíčka, ale Kubíček jej nakonec zahlédl o dost rychleji, než Žilka mohl vidět ležícího Kubíčka, a je to další kolo v perspektivu Glor, kteří se dokázali poradit s tímhletím holdem CCTV. A jestli uvidíme na obě dvou mapách 7-1 pro obě dva inačí celky na mapách, které se piknuli hráči druhého celku, tak to by byla docela konfiesta. Mám před sebou tady bránění basementu, kdy se rozhodli hráči týmu Revital Gaming vzít do hry Smoka společně s Mutem, Jägerem, Kaidem a v neposlední řadě Muzim. Proti tomu bude útočit znova Kali společně s Maverickem, Kapitán, Hibanou a Termitem. Řekl bych, že celkem zajímavé rozpoložení právě obě dvou celku operátorů na obě dvou stranách, protože Kubíček čeká nějakou agresi z Jacuzzi Voli. Ta se nakonec neděje. Předpokládám, že se snad ani dít neměla. Spíše byl asi Kubíček pouze cautious, nechtěl nic přenechat náhodě. Protože hráči týmu Glor se pomalu, ale jistě dostávají k tomu heči, který se nachází v kitchenu. Nakonec Kenta tady tentokrát se svým Maverickem bude chtít otevřít právě pro mě heč, který se nachází v blučku. Zeroface tady přichází s prvním opening killem, kdy se dokázal poradit s Muzim a možná se nám za chvilku povede podívat se na první win na streamu Prospektivu Glor. Pardon, ten už tady vlastně byl.
Ale máme tady lehké lagování, nevím, jestli to vidíte i vy na streamu. Každopádně z mého POV se trošičku daný stream lagoval. Uvidíme, co tentokrát má za krásný angle Žilka, pokud se mu povede. Tady tenhle ten kill právě na Kali, která tam píkovala to právě ten hatch, tak by to bylo úžasné, nakonec to se neděje, tady teďka přichází, budou přicházet flashe společně s granátama. Granát, který donutil Ragnara změnit pozičku, nakonec Ragnar se dokázal poradit s Kentou, nakonec tu ještě přichází skill, který dokázal zabít Blitze, to znamená, že tady máme hned 3v4 situaci z pohledu týmu Glor, ano, 3v4 situaci z pohledu týmu Glor, kteří mají hodně těžkou situaci sami před sebou. Newt tady v tom blůčku píkoval právě Humio, který si ale dokázal poradit tady s overpíkujícím Ragnarem. Byť ho to stálo docela dost životu. Uvidíme, zdali si poradí Humio ještě s tím smokem, který se nachází na sajtu. Dokázali ji spotnout, ale to bylo v momentální chvíli všechno. Kubíček, který se nachází právě z tunelu, by mohl mít možná i rozhodující slovo o tom, co se bude dít dále. Zero Fizzer ještě dokázal zabít Snowpixa a je to najednou 2v4 situace nakonec, teda 2v3 situace nakonec, 2v2 situace, Žilka se tady dokázal poradit s Kubíčkem, ještě C-čko společně se skillem, který oba dva dokázali získat double kill, nebo kill, který rozhoduje o tom, že basement nepůjde v prospěch týmu Glor a to znamená, že ne, 7-1 nebude na mapě týmu Revital Gaming v prospěch týmu Glor, a naopak Revital se ještě stále bude snažit udržet ve hře a možná s tímhletím score, které si spíše říká o to, aby hodili hadr právě do ringu, tak se budou snažit ještě něco svést. Mám před sebou tady bránění gymu společně s Master Bedroomkou. Hráči týmu Revital Gaming se rozhodli přinést teda banditu společně s Mutem, Castlem, Jägerem a Muzim. Na to samozřejmě sestava hráčů týmu Glor zůstává úplně stejná. A v momentální chvíli si myslím, že ani není důvod ji nějakým způsobem měnit. Postavy, které tady jsou, tak jsou buď silné právě na execute do sajtu, nebo na otvírání právě jednotlivých vol, buď to samostatně, když se podíváme na Mavericka, anebo na pomoc právě dvom hardbridgeům, kteří jsou ve hře. Já si myslím, že tyhle ty postavy jsou dobře napikovány právě ze strany týmu Glor. Dost možná. Je to právě tenhle ten důvod, že hráči týmu Glor se dostávají do toho sajtu celkem jednoduše, dokáží si odpikovat ostatní protihráče. Tady se docela divím, že Kenta mine svůj kanister právě na open tady tohoto, aby se dostal do sajtu, aby se dostal do CCTVčka za pomocí jednoho z kanistrů. Já si myslím, že ho to možná bude moc mrzet v pozdějších části hry. Konec Open Jacuzzi Voli se povedl hráčům týmu Glor. Právě to, že Blitz na tomuto operátorovi je opravdu velký support. Konec Zimjak, který tentokrát dokázal získat ten opening kill v prospěch týmu Revital Gaming, dokázal zabít Zero Face, to znamená, že Smoky společně ještě s dalším Firem, který měl k dispozici Zero Face, jsou v tuhletu chvíli fuč.
ale hráči týmu Glor už pomalu, ale jistě postupují z toho jacuzzi balkonu směrem na gym a na bathroomku, kterou chtěli pomalu otvírat, ale nakonec byli pítnutí a donutilo je to stáhnout. Uvidíme, zdali půjdou i na druhý try, nebo pokud budou pouze dále dronovat. Nakonec Blitz stále očekává nějakou agresi ze strany hráčů týmu Revital Gaming, ale to se neděje. Vypadá to, že Revital si zůstává jednoduše na kamerách a ve čtyřech se stáhli do sajtu a hrajou to hodně zataženě. Nakonec tady tentokrát Humí dokáže zabít právě Skilla, který se nacházel v těch viskách v tu chvíli, kdy zrovna odzumoval. Myslím si, že tohle to možná Skilla i trošičku naštvalo. Ragnar tady každopádně hned automaticky přichází s refragem, dokázal zabít Humí, to znamená, že tady máme 3v4 situaci, přichází tady plant, ale nakonec ten se nepovede, protože Kubíček bude zabitý. Ne, tady máme dvojici injurnutých hráčů, byli tady společně s Kentou, ještě dokázal zabít Zimjaka společně s Ragnarem, máme tady najednou 2v3 situaci, přičemž tady tenkrát ještě dokázal přijít právě ten jeden z hráčů do sajtu, ale hned automaticky byl refragnutý. Snoopik společně s Blitzem jsou, teda Snoopik společně s Kentou jsou poslední žijící hráči, ale to se nepovede zabít ani plantnout. Další kolo v prospěch týmu Revital Gaming. Každopádně dostáváme se teda do 10. kola. Hráči týmu Revital Gaming ukazují, že bránit v momentální chvíli umí a že chtějí s tím zápasem udělat co nejvíc možná zmůžou. Protože byť ty dvě poslední kola dokázali vyhrát v posledních 1v1 situacích, jen tak. A hráči týmu Glory nedokázali zužitkovat některé věci, které měli, nakonec tady teďka málem dokázal získat opening kill na jednom z hráčů, to byl Ragnar, který tady probíhal a snažil se ještě dělat nějakou dírku pro jednoho z jeho spoluhráčů, nakonec to se nepovedlo, bude tady pravděpodobně přicházet hodně rychle open. Z pole do Kubíčka, nakonec to se přesně děje, Snoopix tady nakonec injurnutý, vůbec netuším přes co, pravděpodobně asi ze spora, ano, to se... Nakonec byl pouze injurnutý ze spoda. Ragnar taktéž odchází s pár hitama a nakonec ale tady ještě dokázal získat kill na zemňákovi, to znamená, že tady máme najednou 3v5 situaci. Nakonec ale hned automaticky ještě přichází nějaký rychlý refrag právě od jednoho z hráčů na tom slajtu, to byl Snoopix, který tam dokázal injurnout Kentu a nakonec hned automaticky zabít smokem, to znamená, že tady máme 4v4 situaci. Uvidíme, jak se s tím hráči tomu Glory ještě poradí, protože momentální chvíli přišli právě o jedno z dalších hardbreachů. Nebo jednu z možností, jak se zbavit právě mutovaček a tak dále. To znamená, že backa tak asi moc nemusí být. Tady akorát zrovna ti hráči, kteří mají nejméně HPček, ještě stále overpeakujou. A to se zrovna nevyplatilo, jak tady nakonec umírá právě na Humího a to máme najednou situaci, která vyhovuje právě více hráčům týmu Glory.
momentální chvíli jste mohli vidět Kaida, který tady jen tak uskakuje střele od Blice. Konec Žilka tady teďka se svým cečkem dokázal zabít právě Blice a to máme hned vyrovnanou situaci 3v3. Uvidíme, zda Zeroface se rozhodne právě pušnout do sajtu, protože pokud by se rozhodl, tak by to mohlo rozhodnout celou situaci. Nakonec dokázal zabítnout proti hráčů, ale hned automaticky tady přichází právě ze svojí průkopníci Snoopix, který dokázal hned automaticky defragnout. Má teďka tady je Snoopix společně s Žilkou v dobrém postavení. Pokud někdo bude chtít zase pušnout ten, právě to okno, tak by tady měl být Homie zabitý. A nebo alespoň minimálně refragnutý, Kubiček tady akorát dokázal zabít právě Snoopixe, ale hned ještě přichází Kubiček za Blkylem, kdy dokázal zabít i Žilku a hned je to 7-3 prospěch týmu Glor a to znamená, že oba dva týmy si odnášejí po mapě z tohletoho duelu. Tak, v tohleto chvíli bych se teda s váma rozloučil. Máme za sebou celkem zajímavé dvojutkání posledního skupinového kola, kdy tedy hráči týmu Glor společně s týmem Revital si odnesli oba dva po třech bodech, to znamená, že oba dva tyhle týmy jistě postupují do playoff a ještě je minimálně jednou uvidíme. Já doufám, že jste si dnešní komentář užili. Máme za sebou hodně velkou jízdu právě v rámci skupinové fáze, ale ještě nikam neodcházejte, protože, nebo dneska už můžete, ale příště nás čeká zase nějaké pokračování. Těším se na vás playoff a pokud se všechno povede, tak se uvidíme i naživo.